tomu, abych začal nějakou společnost analyzovat, tak mě vždycky vlastně něco zaujme. Je to, myslím si, taková záležitost, že když už mě něco zaujme, tak je šance, že tam vlastně vidím něco, co by vlastně mohlo dát budoucí investici. Tam je vždycky potřeba vlastně, aby člověk viděl něco jiného, než vidí zbytek trhu. A musím říct, že vlastně většina takových těch impulzů spočívá v tom, že zaujme mě jako kvalita toho příběhu, že to je nějakým způsobem něco, co je výjimečné. A nebo někdy se taky stane, že vlastně společnost nějakou delší dobu znám a dozvím se nějakou informací, která ale najednou tu společnost posadí do úplně jiného světla. Jo, zase je to nějakým způsobem překvapení. Dalo by se říct, že tam někde jako vlastně vznikají ty moje investice. Taky já jsem častokrát říkal, že vlastně člověk jako v běžný konverzaci občas uslyší velice zajímavou informaci typu, já nevím, že se s někým bavím, ten někdo dělá nějaké podnikání a začne tam mluvit o firmě konkurentovi, která jako jim vlastně dělá potíže, protože je velice dobrá. A kolikrát tohle je velice cenná informace vlastně, na základě které já se jdu podívat právě na toho konkurenta, jestli se neobchoduje, dostanu se k cenné informaci vlastně insidera. Když začínám nějaký příběh analyzovat, vlastně mám tu původní myšlenku, tak dalo by se říct, že se točím vlastně primárně kolem jedné důležité otázky, na kterou se snažím vlastně si najít tu odpověď. A sice, co ta firma vlastně dělá jinak, nebo speciálně, nebo v čem je výjimečná, že všichni ty konkurenti ostatní vlastně to nedokážou udělat stejně. Že nějakým způsobem vlastně tato firma je lepší než všichni kolem dokola. No a je fakt, že když člověk toto analyzuje, tak samozřejmě dívá se vlastně jednak na informace od ty firmy, od všech konkurentů, ale i z toho okolí, jako třeba odběratele, dodavatele. Ale primárně mě vlastně zajímá rozumět tomu, proč ten její růst vlastně je lepší než všichni ostatní, nebo proč ta její ziskovost, její marže jsou lepší než všichni ostatní. Vím, že dlouhodobě vlastně ty nejzajímavější příběhy jsou právě o tom, že ta firma dokáže dlouhodobě expandovat, že vlastně po tom jejím produktu je poptávka a že ta její expanze není jenom o tom, že dominuje na tom trhu, kde začala, ale dokáže třeba globálně expandovat. Takže to je ten typ informací, který vlastně se snažím najít, aby mi pomohl lépe pochopit, jestli vlastně ta firma dokáže vlastně ten svůj růstový příběh dlouhodobě naplnit. V okamžiku, kdy mám představu vlastně o tom, kam ta firma směruje, jak by asi mohla vypadat její budoucnost, tak samozřejmě nastává ta druhá fáze, protože ještě automaticky neznamená, že dobrá společnost nebo dobrý příběh investiční bude taky dobrá investice. Tam je vlastně potřeba, aby to, co nějakým způsobem vidím, tak nebylo trhem reflektováno. Protože samozřejmě pokud trh jako správně ocení tenhle ten příběh, tak z pravidla tam nebývá vlastně ta investiční příležitost. No a tam vlastně se pracuje s různýma valuačníma oceňovacíma technikama. Dalo by se říct, že vždycky z toho ocenění se dá vyčíst, co přibližně ten trh vidí. Z pravidla to je nějaký násobek ziskovosti nebo nějaký násobek tržeb nebo nějaký násobek cash flow, který vlastně něco vypovídá o té budoucnosti. A já to, co vlastně hledám, je, že když mám nějaký dobrý příběh a vidím, že ten příběh vlastně trhem není správně oceněný, tak vlastně z toho můžu mít investici.